Takže už vítám vás u tohohle videa a dneska budeme hrát Tycoon, jakože horror Tycoon. Já mám Baldiho, tady host, nebo Nodix, čau Nodixi. Hello. Má Hello Neighbora, jsme takhle vedle sebe hezky sousedí a můžeme jít na to. A jakoby dáváme, počkej, pojď sem, na okraj. Kde jsi? Já je zastu. Na okraj zase, jak jsme byli a... Ne, cápka mi to asi chce zobrat. A no, jsem to. dáváme závody, kdo bude mít první hotový Tycoon, takže začínáme za 3, 2, i na teď. Vole, to tak rychlo si vyštartoval. Tak, a dělej. Kupuj. Ty vole, ty jak dobře jdeš. Nebudu pozadu, chci vyhrát vlastně challenge vlastně. Teď by mě zajímalo, jak dlouho budeme točit. Ještě kdy to vůbec dokončíme. Že? Jak dlouho budeme točit? No tak tam budou nějaký střihy. Já nevím, co si koupím asi Tam tok. už tady mám mega vytunění. Doufám. Úplně. Bude tady hodně timelapsů, jo, protože prostě Tycoon, co si budeme, prostě není to úplně skandální video, takže tady budou jako Tycoony a jako nestavíme jenom Tycoon, prostě jako dáváme si tu challenge, prostě kdo to udělá první, no. Pozor, já mám drevený mečík. Drevený mečík, totální hračička nějaká. Jak můžete dát odběr, že jo, můžete dát like, jak my s ním, jak jsme tady přičítají coiny. Jak lidi můžete tam psat do komentářů, co chcete za hry, třeba konkrétně, jako, můžete tam psat tip, třeba Escape, nebo Tycoon, nebo simulátor nějaký. Cokoliv, můžete nám psat tady konkrétní hru, třeba Petřinko, to ne, ale nějaké random hry, prostě nějaké třeba, co bychom mohli vyzkoušet a na video by to mohlo být zajímavé. Můžete do komentářů napsat, jestli byste chtěli video z Dogs, protože, že jo, s Nodixem. Protože s Nodixem pár videí určitě bude. Já tak koukám na ostatní, tak mám taky pocit, že to bude dost dlouho. Kým to celé postavíme. A jo. Krabice, no. No, jestli to má třeba 50 pater. A vypadá to, že možná vyhraju tenhle fight, ale jen možná. Nevím, jak jsi na tom ty, musím se podívat, až budu nahoře. Možná určitě to vyhráš ty. Já už tady jako fakt, že už tady docela finish, už nemám jenom Windows, světla, Gear poslední a jako už jsem. Dobrý, hele, teďka za 3 sekundy už se mi sem nikdo nedostane bez mého povolení. Easy, už se mi sem nikdo nedostane, všude mám zdi, okna, všechno, nice. Takže zhruba 40 minut zabere tenhle Tycoon, jo, jestli to chcete hrát, tak 40 minut. Kámo, já jsem podvodní, ten vládce, normálně, jak Frank z Brawl Stars, bum bum bum. Asi dáme timelapse na to, jak tady šetřím coinky.
Nebo ne, tak pojď se fakt podívat, Tak bys mi jako... se podívat na ty koule, jo? Já už mám 500 000, tak jdeme na ty koule se podívat. Nebo pak se na balls, jo. To bude veľká úplná dementina. Tak 3, 2, 1. Na čo? Na čo Všechno? toto? Kámo, to je všechno? To je scam, já jsem čekal něco víc. Hej, vieš čo by sme mali spraviť? No. Stoj. Zober si meč. Mali by sme sa zabiť. Tak jo. No tak ja som teba nestiel zabiť, tak daj aspoň reset charakter. Vyhrát. Vyhrál jsem, celkově natáčím už půl hodiny. To znamená, že vy tam máte ten timelapse, takže třeba pro vás to je 20 minut. Nevím, jak dlouho to bude trvat. A... Poď von. Nakoniec. Nejdu. Vyhrál jsem tuhle challenge. Velice rád za odběr a like a ty koule mě teda zklamali. Čau.